Dobrý den, dnes je 5. května roku 2016 a my bychom vám chtěli představit pana doktora Radovana Brože. Pane Brože, povězte nám, kdy a kde jste se narodil. Já jsem rodilý Pardubák, narodil jsem se koncem září roku 1936. Tenkrát se výjimečně rodil i doma, takže jsem se narodil ve vile na rohu Sakařovy a Vintrovy ulice ve Vilové čtvrti. Samozřejmě jako dítě si pamatuju až nejsilnější zážitky a takový mi byl první noční nálet na Pardubice v červnu roku 1944. Těch náletů, tedy náletu na Pardubice přímo ne, ale náletu na protektorát Čechy a Morava už předtím bylo více a vyhlašovalo se vždycky letecké poplachy. My jsme v té době, já jsem začal chodit do školy v roce 1942, chodili jsme do staré budovy u Kostelička, kde je dnes sportovní gymnázium a kde jsem po roce 90 dokonce dělal pak zástupce ředitele, ale začal jsem tam chodit do první třídy a protože potom tuto budovu zabral Wehrmacht, což jistě víte, že byla německá ozbrojená moc pro účely tzv. Luftschutzschule, neboli letecké protiletadlové ochrany, tak jsme chodili do školy v Pardubičkách. A jakmile ohlásil pan ředitel letecký poplach, takzvaný L-15, tak jsme museli jít domů. A museli jsme poslouchat rádio a v momentě, kdy ohlásili, že nad Říšským územím se nenalézá žádný nepřátelský bojový svaz, tak jsme se vraceli do školy. Dokonce si to pamatuju německy, Ibrnem Reichgebiet befindet sich kein feindlicher Kampfverband. Ich wiederhole, opakuji. Takže to byla do té doby samozřejmě, než se to týkalo Pardubic, tak to pro nás byla s bratrem trochu zábava, protože rodiče museli mít ve sklepě, kromě nějaké bedny s pískem na hašení, tak museli mít i železné zásoby. A mezi železnými zásobami byl trvanlivý salám, což byla za války dost vzácnost. A my jsme samozřejmě při každém ohlášeném poplachu, kdy jsme se šli z rodiče do sklepa, tak jsme žadonili, aby nám maminka ukrojila kus toho salámu, kterému jsme říkali náleťáček. Takže, no ale tak to byla, do té doby byla legrace, až ono osudné noci. Vím, že my jsme spali s bratrem, mám o 2 roky mladšího bráchu, jsme spali v ložnici s rodiči a babička maminčiny strany spala jinde a přišla a tátovi říkala, Jarko, vstávejte, něco se děje, venku je světlo jako ve dne. A tak jsme se rychle ustrojili, seběhli jsme do sklepa, už houkali sirény. No a to světlo, to byly takzvané fléry, osvětlovací tělesa před tím bombardovacím svazem, který letěl už tenkrát, spojenci už zabrali Itálii, a takže nelítali z Anglie, jako ještě třeba, když jsem dopravoval v 41. parašutisty, tak to lítali z Anglie, teď už lítali z Itálie. A před tím bombardovacím svazem letěli takzvaní značkaři, kteří právě hodili na padákách takový osvětlovací fléry na ten cíl. Tím cílem v Pardubicích samozřejmě měla být dnešní Ramovka, tenkrát se to jmenoval Fantovy závody, kde se vyráběla velice cená pohonná hmota, benzín, petrolej. A protože Němci postupně přicházeli i o rumunská nálezišťa v Polešti, tak se spojenci zaměřili na bombardování tady těch továren na výrobu v Pardubicích a v Mostě v Litvínově.
Bylo to nějak kolem půlnoci. Vím, že ještě než jsme se stačili v obléct, tak jsme ve svitu těch osvětlovacích těles viděli padat první bomby z okna. Později jsme si to přesně identifikovali. Bylo to někde tam za Spořilovskou školu. Tam spadly první bomby, no a to už jsme se teda seběhli jsme do sklepa. Bylo to teda děsivé, my ačkoliv jsme nebyli nijak ortodoxně katolická rodina, tak při té hrůze jsme se teda modlili Otčenáš, protože ty bomby, samozřejmě v tom sklepě už nevidíte, ale slyšíte hvízda ty bomby, a to se vám tady přines ukázat. Tady je taková šroubovnice z vrtulky, která na konci té bomby byla vrtulka, která vlastně tím pádem ve vzduchu odjišťovala tu bombu, aby po dopadu, čili pokud samozřejmě s ní manipulovali na letišti v Itálii, nakládali do letadla, tak ta bomba byla zajištěná. A v momentě, kdy z té pumovnice ji vyhodili, tak ta vrtulka se roztočila a odjistila nějakou zápalnici. No a tyhle vrtulky šíleně hvízdají. A teď samozřejmě nevíte, kam to spadne, jestli to spadne na vás. No ten nálet netrval asi dlouho, to už si nevybavuju ten čas přesně. Fakt je, že byl dávno odhoukaný konec náletu, na to byly sirény po městě rozmístěné, a že přesto z toho sklepa jsme vyšli, až když se rozednilo ráno. Bylo to koncem června, takže se rozednilo poměrně brzo. A přišli jsme do bytu a v kuchyni jsme našli takovouhle střepinu z bomby. Nejbližší bomba od nás spadla 80 metrů. Bohužel tak tu střepinu, ta se nám nějak nepodařilo dochovat. Přerazila okenní sloupek a v kuchyni prostě ležela střepina z jedné bomby. Další bomba potom spadla dnes u mého kamaráda a vlastně spolupracovníka v tom klubu přátel Jirky Štěpánka, který bydlel od nás řádově 130-140 metrů. Tady z toho mám některé jeho fotky, pak se podíváme. Ty měli nesmírné štěstí, byli poměrně v mělkém sklepu skovaní a bomba jim spadla 3 metry od baráku, ale do studny. Představte si, že se trefila do studny, vybuchla ve studně a veškerý ten výbuch šel nahoru, očesalo jim to jenom střechu a jim se prostě nic nestalo v tom sklepě. No a my, jak jsme byli zvědaví, tak samozřejmě škola nebyla, tak jsme s bráchou se šli podívat po té Vílové čtvrti, tam už to zajišťovali čeští protektorátní četníci, nejvíc toho odnesli tam dva domy v Holubově, ulici tam byli mrtví, odneslo to na Židově ty obecní domy, tam dokonce jeden náš spolužák taky zemřel po náletu. A leželi tam ještě nevybuchlé bomby, které byly ohraničeny nějakou páskou policejní. Tatínek si mezi tím dělal na ředitelství pošt, tatínek si mezi tím vyřídil dovolenou a ten večer jsme odjeli k příbuzným za Rychnov nad Kněžnou do Lukavice. Tu první noc jsme spali v Rychnově u dalších příbuzných. V životě jsem neměl tak strašný sny jako tu první noc po náletu. Nedovedu je dodnes identifikovat, ale vím, že to byla veliká hrůza.